Takže čus lidi, vítám vás u speciálního dílu na hru Super Meat Boy. Všichni určitě znáte. Jsem si stlumil zvuky na 20 a music na 15. Takže doufám, že to nebude řvát. Takže včera, hned potom, co jsem dotočil druhý díl, jsem si odemknul v nemocnici. Další portál. Tady. Tak, ale nejdřív si ukážeme v forestu. Si ukážeme portály. Jo, našel jsem si druhý portál. Odemkla se mi nová postava. Takže tady máme první. Bude takový kratší let's play tady to. Tak. Jako jsem říkal v tom druhém partu, takže máme 3 životy na každý kolo. A když už umřete jakože 3x, tak se vám to resetuje a vy už nemáte žádný život. A začínáte znova od prvního levelu. Tenhle druhý level je strašně těžký. Je to úplně strašný. Teď jsem to mohl v klidu dát a tak. A vidíte, teďka už máme poslední život. Takže doufám, že to dáme. Ty vole. Skoro. To je strašný, to. No. Zkusíme to ještě po druhý a naposledy. Doufám, že nám to vyjde. Tak. Jednička je v pohodě. A to je tamhle tu bandáž, bychom mohli zkusit dostat. Je, tak ona je dál, tak to zkusíme po druhý. Tak trošku blíž. Tak nic, tak to zkusíme. To druhý, co jsem se odemknul, a tam máme už jinou postavu. Na tom červeném. Jo, tady za to 13. kolo jsem dostal bandáž. Můžete vidět tady takový to bílý tam. I za tamhle 4. kolo, tady nahoře úplně. Tak, zase jsem taky dostal bandáž. Tak. A tady si ukážeme červený portál. To je o něco těžší, ale máte tam nekonečné životy, tady animace. Pomoc. Poker face. Jo, to je ten, za který ho budeme hrát. A tady toho zabijí. Dobrá animace. Tak. To je první to. To je docela těžký. Tak. Druhý, to je fakt strašně těžký. Yeah.
Jo, tak to jsme zvládli. To se divím. Tohle je docela těžký taky. Tak. A odemkla se nám nová postava. Si ukážeme v nemocnici. To se nám taky odemkne postava. Když to děláme, tak si ukážeme v nemocnici, když budeme hrát za to, za tu postavu, co se nám teďka odemkla. A doufám, že mám zapojený mikrák. Když tak vám tam pustím nějakou dobrou písničku. Tak, třeba tady třetí kolo si ukážeme. A mám tady na výběr postavy. Takže si tady vybereme tady toho. Aha. Počkat. Jo, tak to bude lehký s tímhle. Tak ale jenom trošku, no. Nestihli vyskočit. Je. Pardon. Tak tady na to kolo kašlem. To bylo jenom tak na ukázku, že máme novou postavu. A tady jsme se odemkli další portál, tak si ukážeme. To by měla být taky animace. Já se napiju čajem. Za tohle budem hrát. Tohle jsou fakt dobrý animace. Nějaký úchyl na boty. Jill se jmenuje. Tak. Jo, ten má tu, že může plachtit. Je. Jej. Tohle už je fakt hardcore. Já to musím ještě jednou zmáčknout. Já si to furt pletu. Jo, já můžu skákat jakože. Tak. Ježiši. Jsme tam skoro byli. U konce. Skákej. To je oprus takovýhle kola, tyhle. To je fakt strašný, ani nevíte. Jo. Ty vole. Už jsme byli na druhé straně, ježiši. Tahle hra je fakt na sebevraždu. Dobrý. V klidu. Ty vole. Viděli jste to, kde už jsme byli? Jo! Ty vole! Ježiši!
To se fakt nedá. Tuhle hru fakt nehrajte, protože z toho za chvilku zešílíte. Jo, my jsme to dali. Jo. Diva. Vy přinášíte štěstí. Se mi ještě ve videu nestalo to. Tak tohle je dobrý, že jsme to dali. Je, musíme být rychlejší. Ježiši. To je zajímavý, že u tohle... tak zabije nás to i u toho prvního. Ježiši. To byl tak u toho úplně normálně. No, tenhle je menší, to je taky fakt. Jo! Tak tohle to už je jakože fakt hodně održku. Ne. Je. Tohle je dobrý, že to není na čas. Takže nezáleží na tom, jak dlouho to tady budeme skákat. Máme vlastně to plachtění, co? Tady toho budeme tady skákat prostě, dokud se ho neodemknem. Takže když tak to můžete přetočit, až na tu část, kdy to dám. Takže to bude za dlouho. Ale tam dole, tam to bude peklo. Jo! Ne! Tak já když tak udělám střih a pak to hodím dohromady, takže zatím... A to bude pro vás, to bude vteřinka. Tak lidi, už jsme tady dole, jak můžete vidět. Tak, teď jde o to jenom to neposra. Dobrý, v pohodě. Další střih. Tak, jsme tady zase. Další střih. Ne, teď už nebudu dávat střih. Jsem se to tady trošku naučil za tu hodinu, co tady skáču. Tak. Jo. Ne. Tam už stačil jediný skok. Pardon, že nemluvím, ale musím se na to hodně soustředit. Tak, tak. Jo. Tak nic. To je strašný, tady ta hra. Nedoporučuju to těm lidem, kteří nemají trpělivost. A nemají taky nervy. Protože kdybyste to hráli tak dlouho jako já teďka, tak asi byste se z toho zbláznili. Hraju to neuvěřitelně dlouho.
A k tomu, když tak pustím nějakou písničku a nebudu mluvit. Dokud to nebudu mít hotový, protože to by bylo strašně dlouhý video, takže zatím. Tak lidi, máme to, jsem tady dole a máme to hotové. Jo, poslední kolo. Což nevypadá moc dobře. Jako, ty vole, jak tohle co? Kdo to mohl vytvořit? Jo, aha. Já to mám poplachtit. To nám zase bude trvat, ty jo. Už jsem si vymyslel cestičku, tak on studia, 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 dolů. A máme to. Teď tady nesmíme udělat sebe menší chybku. Píči. Jo. A po tomhle bychom, myslím, že měli dostat tohodle super kluka. Ježiši Maria, co je? To je strašný. Se zabiju, fakt se zabiju to. Věřte, že zítra to bude ve zprávách, že jsem se zabil. Nic. Neřešte to, nic jsem teďka neřekl. Ty vole, to je debilní. Úplně celý, všechno. Všechno, celý svět je debilní. Všechno je debilní, je to úplně vymaštěný všechno. Všichni jste vymaštěný, kdo se na mě díváte. Ty vole. Tuhle hru vám fakt nedoporučuju. To už radši poslouchejte 10hodinový challenge, než hrát. Jo! Dostali jsme novýho kluka. Dobře mi unlock Jill. Tak, to je super, super. Máme novou postavu. Hnedka můžeme vyzkoušet. Ano, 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 měli bychom jít. Jo, máme jí tady. To je super, super. Platíme. Tady to proplachníme. Cože? Ne. Tak tohle si ukážeme v dalších dílech, ale je super, máme
dvě nové postavy. Tak to je úplně úžasné, že máme dvě nové postavy. Tak doufám, že to nebyl moc dlouhý díl, nebo spíš moc krátký, ale je super, že jsme si otevřeli postavu novou. Jmenuje se Jill a tam ta druhá, se můžu hnedka podívat, jak se jmenuje. Ta druhá se jmenuje... Jo. Něco s videem, no, ale tak to by bylo k dnešnímu let's play všechno, takže já se s váma loučím a čus u dalších partů nebo videí.